Jakže? To mě neoznamená. Vy jste si dovolil otřít o mou čepel? Ne, vy jste si dovolil otřít o mou čepel. Já vám říkám, to bylo naposled. Jste mě asi nerozuměl. Mám to brát jako provokaci? Co můj tady? 6 hodin. Tady. Co prosím? Tady. Za
No co říká, to je tomu tak? No to teda nejde! Tak čo mám jo? Zabil jste mi soka a teď zabiju já vás. A je mi úplně jedno, že jste stejné gardy. Ale jsi se úplně. Porazil a zabil.